Co si chci dát? Mám to, chci wafle. Vynikající domácí wafle s krémem a jahodami. Wafle? Babička Betty tě se udělá, co nevidět. Jednoduché domácí wafle, žádný problém. Mňam, mňam. A co je? Máme tu výzvu veřejní, ne? Ano, ale musíme nakrmit malou Emu a ne sebe Suzy. Moje drahá Emička si žádá wafle a babička se je chystá udělat hned teď. Dáme tam mouku, vejce, máslo a více cukru. A samozřejmě taky mlíko. A nyní vše promícháme tyčkama. Těsto se musí dokonale promíchat, aby mě nebyly hrudky. Na co se díváš, Rose? Vaše těsto je moc husté. Moje má perfektní konzistenci. Můžu si ho snadno najít do mističek. Do každé nakapu trochu potravinářského barviva a pěkně to zamíchám. Těsto bude barevné a já z něj udělám wafličky v barvách duhy. Tohle budou ty nejlepší wafle na světě. No jo, prosím tě. Ještě uvidíme, to bude mít lepší. Co, oni už udělali těsto? A, taky jsem to myslela. Udělám těsto z Nutelly. Dám tam mouku a mléko. A hezky to zamíchám. A je to, těsto je hotové. Teď ho můžu najít do vaflovače. Budu z toho mít pěknou hnědou wafli. Teď už jen počkáme. Bá, nic tam dělá kuchařka. Vymyslel něco zajímavého. Do vaflovače navrstím barevné těsto. Musím dát pozor, aby se mi ty barvy nesmíchaly. Budu z toho mít duhové nudle ve tvaru srdíček. Krásné a vynikající. U všech pokrmů záleží na způsobu servírování. Barevné wafle napíchnu na špejly, namočím špičky do čokolády a pak do barevného posypu. Pěkně rozložím na talíř a voilà. No jo, prosím tě. Jo, možná babička neměla tak pěkné wafle, ale ví, co k něm přidat. Wafle se musí jíst javorovým syrupem. Pak je hezky poleju čokoládovou polevou. A ještě je posypu močkovým cukrem. A dám tam jahůdku. A je to. Dokonalé wafle jsou hotové. Stejně mám lepší. Jej, a či mám zubit já? Mám to. Ozdobím je s kytlskami. Díky tomu budou taky barevné. A je to. Teď už je hotové. Můžu se ochutnávat. Jakými začít? Ochutnám tyhle wafle. Vypadají opravdu lahodně. A taky s jahodama. Přesně takové jsem chtěla. Prostě se rozpívají v ústech. Budu se blzat až za ušima. Tak které z nich bych měla ochutnat teďka? Tohle dva srdíčky vypadají parádně. Takové wafle jsem ještě nikdy neviděla. Ochutnám hnedka dvě najednou. Tyjo, to mi tak chutná. Moc dobrý. Páni, tohle wafle je tak neobvyklá. Ochutnám ji? Nebylo se nesrovní zakousnout, ale chutná skvěle. Co si mám vybrat? Je tak těžké se rozhodnout. Myslím, že jsem všechny. Mňam. Emo, chutná ti moje wafle? Babičko, už jde mi moc chutnali. Myslím, že jsem nadspaná. Pomoc! To jsme jí teda nakrmili. Všem účastnícím gratulujeme. V tomhle kole je stav rozhodný. A teď chci... kakao s marshmallows. Hej, vstávejte. Kakao? Jasně, Segro. Vím, jaké máš ráda. Kakao, to je hračka. Taky miluji kakao. Hej, babi, stávej. Já všechny nakrmím. Dobré ráno, babi, zbuď se a zpívej. A cože? Moje vnučka chce kakao? Babička to hned udělá. Pijte mléko, dětičky. A teď si vezmeme trochu Nutelly. Nejdřívší babička ochutná sama. Je vynikající. Naberu více pasty. A přidám do teplého mléka. Teď se to musí hezky promíchat. Už je to teplé. Cítíte, krásně voní? Krásně to voní. To udělám taky. Vezmu si mléko. Jenže, jak to šli do té usít? No dělej. Oj, jsem celá mokrá. Hlavní je, že mléka zbylo dost.
zbytek dnou do hrnce a přidám víc sušenek. Takhle hezky poskládám, to koukáte, co? Och, ty malá sušenko, myslela jsi, že mi utečeš? To si pižene. Já tě taky rozpustím. Taky jsem ještě neskrotila. Suzy, co si to? No dobrá. Já udělám gurmánský desert, čokoládovou bombu. Jo, ten jsou se vynikající. Čokoládu nalij do půlkulatých forem. Pak ji lžící rovnoměrně rozmažu po stěnách formy. Nechám to vychladnout a za chvíli vydám hotové polokoule. Zbývají naplnit náplní a spojit dohromady. Jako náplň použiju kakao. Do každé poloviny se dává lžička kaká. Pak vezmu hru s marshmallow a dám je na kakao. A teď na to dám druhou polovinu a bomby jsou hotové. A teď závěrečné úpravy. Na bomby naliju čokoládový sirup a posypuje kokosem. Nádhera. A budou se podávat se sklenicí teplého mléka. Další mistrovské dílo. A co si to udělala? Babička, to má stejně dobré. Do hrnku nalij kakao a navrch dám marshmallows. Hezky se od horkého kakao rozpustí. To je vůně. A jistě, že ho budu podávat se sušenkami Oreo. Protože moje vnučka miluje kakao s Oreo. Takhle se snad podávají nápoje. Pomoc! Hoří! Uhaslo se to. To je nový recept, co jsem ho vymyslela. Tak vše je hotové a můžeš začít ochutnávat. Jo, Suzy, nebudeme smít pouštět potně. Hurá, konečně můžu ochutnávat. Co to je? Je to cítit s páleninou. Zkusím to líznout. Fuj, to chutná hrozně. To vyhodím. Jak mám ochutnat teďka? Moje oblíbené Oreo. Babička ví, že ráda piju kakao se sušenkami Oreo. Můžu se namočit do kaká. Změknou a rozplynou se mi v puse. Vynikající. To kakao chutná báječně. Babi, jsi fakt dobrá. Moc se mi to líbí. To je ale divná čokoládová koule. Nic takového jsem ještě nechutnala. Asi bych ji měla zajít mlékem. Páni, ona ta je. A v té kouli byl marshmallows. Páni, jde to ochutnám. Je to opravdu dobrý. To se mi líbí. Vybírám si tenhle nápoj. Jo, to já jsem ho dělala. Vyhrála jsem. To bylo jasný. No jo, prosím tě. Nevychluboj se. Navrhuju, abychom začali s něčím snadným. Udělejte mi špagety. Těstoviny, to je snadné. Budeme potřebovat pouze nejobyčejnější špagety. V životě jsem nic takového nedělal. Ale myslím, že to zvládnu. Akorát, jak mám dát všechny ty špagety do tak malého hrnce? Jo, to je oříšek. Dívej se a uč se. Stačí špagety rozlomit, pak se tam určitě vejdou. Teď je musíš vařit a pravidelně míchat. To je ještě jednodušší, než jsem si myslel. A ne, moje špagety zčernily. To je nechutný. Ups. On vyhodil hrnec? No, myslím, že vím, kdo prohraje. A já vím, kdo vyhraje. Já. Místo malého hrnce použiju velkou pánev, na které pro začátek osmažím pár čerstvých rajčat. To je nádherná vůně. A teď můžu přidat špagety. Takhle se dělají opravdové těstoviny. Nesmysl, zapomněla si slít vodu. Takhle se to dělá.
Bo, já nic nevidím. Musím s něčím otřít brýle. Betty, doufám, že to nevadí. Na to ale můj oblek není. Vaří v něm to nejchutnější jídla, víte? Jo. A já na to nepotřebuju kaštím. I bez něho udělám více výborné těstoviny. Co mám dělat? Jasně. Proč nepoužít staromodní recept než špagety? Stačí vzít do balíčky instantních nudlí a uvařit je v konvici. Je to rychlé, snadné a moc dobré. Je super sedět, tak se dělají, že jo, babi? Jo, originální způsob. A já do špaget přidám nastrouhaný sýr. Díky tomu je můj pokrm ještě chutnější. Jak nedbale to děláte? Tohle všechno se musí dělat citem pro krásu. A trochu chlobásky by taky neuškodila. Všichni ji milují. Cítíte tu nádhernou vůni? Sám bych ty těstoviny snědla. Myslím, že mé těstoviny jsou taky hotové. Je nejvyšší čas k něm přidat kečup. No peč, je čas ochutnávat. Dobrou chuť. Konečně, to tak všechno hezky vypadá. Jen ty nudle v konvičce mě trochu zneklidňují. Myslím, že ochutnávku začnu s nimi. Fuj, to je nechutný. Teď ochutnám těstoviny s mým oblíbeným salámem. Tak to je něco úplně jiného. Moc dobrý. A poslední uchazeč o vítězství. Špagety se sýrem. Nic nechutná líp než tohle, babičko. Vyhrála jsi? Aha, věděla jsem, že vyhraju. Užte se ode mě. To je opravdu vynikající. Ve druhém kole chci, abyste mi udělali perníčka jako ze Šreka. Co? A jak se to dělá? Je to velmi snadné. Proč mi tu výhru prosím nedáte hnedka? V žádném případě. Oj, neměla jsem si takhle protahovat svůj starý krok. Nejdřív musím prosít mouku. A jistě, že nasypat nuté koření. Bez kořice by se to neobešlo. Co to povídáte, prosím vás? A co cukr? Které sušenky se dělají bez cukru. Myslím, že s moukou to zvládnu. Nebo ne? No vidíte. Teď mám od ní celý obličej. To je ale hnus. Jo, to je fakt ohavnost. Na cukru jsem nezapomněla. Jen ho musím nasypat do rozpuštěného másla. Můj perníček bude dokonalé máslové chuti. No. Máslo se rozpustilo a teďka do něj nasypu cukr a hezky to budu míchat. Vzniklou směs spojíme s moukou a pak všechno vyšláme mixérem. Já na máslo taky nezapomněla. Podívejte se na ty lahodné kousíčky. Ale míchat to budu rukama, protože sušenky se musí dělat s láskou. A taky nesmíme zapomenout na syrup. Jak se s tím máslem vůbec pracuje? Je tak lepkavé a tak slizké, že tě chce vyklouznout s rukou. No, co jsem říkal. Ale to nevadí, dopadlo přímo do cíle. A i jedna ruka mi stačí na to, abych tu věc zamíchal. Moje těsto je skoro hotové. Zbývá jen hezky vyválet. A taky je důležité to těsto změřit. Pak budu vědět, kolik sušenek z toho budu mít. Já na to používám formičky. Díky nim jsou sušenky mnohem rovnější. To jsou sympatiáci. Zbývá
třeba je dát na plech a dát do trouby. Wow, oni už to skoro mají. Jak je mám dohnat? Asi je čas, abych taky udělal z těsta sušenku. To rozhodně zvládnu. Je to jako modelovat z modelíny. Já teďka udělám takovýho perníčka. To budete koukat. Podle mě je to perfektní. Ukázalo se, že ta mouka je tak nechutná. Můj mužiček je taky hotový. A jeho domeček taky. Je čas si dát do trouby. Tak kdy už konečně budou hotové? Tadam! Podívejte, jak to mám hezký. Ty jsou nádherné. Já to mám stejně nejlepší. O, kdybych to viděla v noci, už bych nemohla usnout. No dobrá, je nejvyšší čas stojit domeček pro mého krasavce. Vidíte? Všechny části tohoto domečku jsem udělal ze sušenek, aby se potom mohl taky sníst. Už jen pohled na tenhle domeček mi dodává vánoční náladu. A já ji dostávám, když vidím tak malované perničky. Jsou tak roztomilé. Miluju bonbony. Jsou tak výborný. Oj, co to dělám? Dítě potřebuje ten perníček. Ještě jsem je všechny nesnědl. Wow! Betty se rozhodně překonala. To teda? Tak ochutnávej, vnučko. Wow, to je perníková chaloupka. A celá spousta sušenek. A co je to za zrůdu? Doufám, že aspoň dobrá. Fuj, to je strašně suché. To nechci. Ale tyhle se mi docela líbí. Jsou opravdu vynikající. Díky, babi. Tak a teď je čas začít ochutnávat tuhle perníkovou chaloupku. Začnu s jejími dveřmi. Tyjo, to je dobrý. Nemůžete vydržet. Je to tak dobrý, že už si s ní stojí ten dům. A taky všechny jeho obyvatele. To snad není pravda. Jak může být domeček tak dobrý? Mňám, tady jsou ještě bonbonky. Je mi líto, že ten domeček proměnil v ruiny. Ale je opravdu vynikající. Betty, tentokrát si vyhrála ty. Jistě, že to se dalo čekat. Teď mám opravdu chuť na popcorn. Snadný, v tom jsem profík. Ukážu vám, jak se to dělá, babi. Mám svá tajemství. Zrna musíme nasypat na tenhle alobal. Šéf kuchař to bude mít co nevidět hotové. Teď tam dáme olej, bellissimo. A barvu, aby byl náš popcorn co nejkrásnější. Je čas zvýšit teplotu. Můj popcorn bude ten nejkrásnější a nejchutnější. O, to bouchá. Podíváme se, co se z toho povedlo. Ideální. Má to tak krásnou barvu. Jsem nejlepší kuchař, baby. Smír se s tím. Ne kuchař a šarlatán. Klíčem dobrému jídlu jsou tradice. A já jsem odborník na tradice. Zrnka vložíme na pánev a teď zalijeme olejem. Ještě cukr na osazení a čekáme. Povedlo se. Je to ideální. Nemůžu se toho nabažit. Fakt to zafungovalo? Neuvěřitelný. Dobrá, babi. Dokážu vám, že jsem lepší. Pomůžu mi v tom marshmallows. Dám je do pánve s olejem, zapnu oheň, nechám je rozpustit a stuhnout. Přidám k ním popcorn a hezky to promíchám. Teď je můj dokonalý pokrm ještě dokonalejší. Jen se podívejte, jak se to všechno táhne. Je to prostě nádherný. To se musí líbit všem. Bellissimo. Tak z toho mám duhové popcornové kuličky. Krása. A co je tohle? Nechutný. Máš na mysli svůj pokrm? Souhlasím. Z
se to tam tak hádají? Všechno se může dělat jednodušeji. Navaříš polžísáči popcornu, přitlačíš to hezky a čekáš. Ta se má šikovná holka. Počkejte chvíli, co to dělá? Podívejte se na to! Podívejte se! Myslím, jestli tu něco pálí. Aha, to jsem já! Co mám dělat? Ten popcorn je obrovský! Za chvíli to bude bum! Na co tolik popcornu? Jsem naživu? Jsem fakt naživu? To bylo náhodou. Ne všechno uklidím. I tohle. Promiňte za tu neplechu. Jess, dáš si ho? Snažila jsem se. S čím bych měla začít? Pláníte popcornu? Mňam. A co je tohle? To je vše? Tak málo? Dobrá, ochutnám to. To je nechutný hnus. A co pak máme tady? Páni, kuličky. Můžu se s nimi házet. A ještě je můžu natahovat. Páni, ty jo. I chutivě, barevně i tvarově jsou dokonalí. Jasně, že vyhrávají oni. Kdo by o tom pochyboval? Děkuju. Chápeš to, babi? Takže další přání. Koblihu, chci koblihu. Cože, a jak se to... To je jednoduché. Jsem připravena vyhrát. Udělám si těsto na koblihy, všechno to smíchám. S těstem si musíte trochu pohrát, aby to bylo měkké. A pak se musí rozválet. Větší kruh a menší kruh. Podívejte se na ty dokonalé kruhy. A přebytečné těsto dáme pryč. Syrové koblihy dáme do vroucího oleje. A vytáhneme vonavou, šťavnatou a horkou dobrotu. Mohlo to být horší, babi. Ukážeme, jak se to dělá. Chcete formu na koblihy? Všechno to dáme do trouby a čekáme. Babička už to všechno má. Šéf už skoro taky. Dobrá, hlavní je, že jsem mazaná. Vezmu si chleba. Udělám do něj díru. Vyndáme z ní všechno těsto. Tak, a je to perfektní. Moc se mi to líbí. A nejdůležitější je poleva. Bez ní mi to bylo hnusný. Je to nádhera. Mně se to bude líbit. No a co by to bylo za koblihu bez posypky? Všechno to musí být jasné a krásné. Dej mi to. Namočím koblihu do posypky. To je skvělé. Zbývá je dát na talíř. Perfektní. A šéf kuchař má nějaký šmejt. Nalezte mi do toho, babi. Dívej se na své koblihy. Moje jsou prostě perfektní. Dávám na ně polevu, aby byly ještě chutnější. A teď? Magie. Ty jo, to jsou teda kouzla. Kde se to určitě bude moc líbit, tím jsem si jistý. Ukazujte vaše. Jasně. Páni, wow, co je to zvířátka, to je super. Kočka, kuřátko. Ty jsou tak měkké a vynikající. Nejlepší koblihy jsem kdy jedla. Teď další. Co to je? To je tak velká. Musím to ochutnat. A teď to jen chleba. Chleb se sirupy a posypem. Chutná to hrozně. Co je to za koblihu? A teď poslední. Budou chutnat líp než ty první? O, jsou tak tvrdý, nechutný. Vypadaly líp. Už to nechci. A tyhle dojím. Jsou dobrý. A ty koblihy se samozřejmě vyhrávají. Zase šéf kuchař? Proč jako? Protože jsem nejlepší, babko. Uklidni se. Co to do tebe vjelo? Nech toho. A co to bude pro tentokrát? Velmi jednoduchý a lehký pokrm. Míchaná vajíčka. Chci je. Cože? To je mateřská školka. Ach, vnučko, to je velmi snadné. I já to zvládnu. Vezmeme vejce. Rozbijeme ho na pánvi. Jej, nepovedlo se to. Ještě jednou. O, co se to děje? Rozfeknout vejce? Stačí jen rozfeknout to vejce. Dokonalé, že? Perfektní, to jsem šikovná. A co je tohle? Babi, tak rychle. To jsou rody tréninku, vnučko. Přidám kečup. Vznikne tak opravdu roztomilé koťátko, který se každý zamiluje. Co to bylo? To jsi byl zase ty? Kontroluj kvalitu vajec. Tohle je dobrý. Odděláme bílé kočoutku a rozmixujeme. Teď budete koukat.
Vyšleháme bílky a budou vzdušné. Dáme všechno na pánev. To se má rozkošný genius. A žloutek navrch. A jak by to šlo bez ohně? Tohle budou tedy chutnější vejce, které jste kdy jedli. Bellissimo. Co je to zase? Nemůžu to uhasit. Tak to prostě vyhodím. To je roční můra. Oj. A co budu teďka dělat? Nemám teďka ani pánev a žádná vejce. Co budu dělat? Babičko, šéfe, nerozdělíte se? V žádném případě, to je moje. No, jak tak? Tak to si budu muset nějak poradit. Potřebuju šlehačku. Do chleba uděláme díru a nalejeme do něj vejce. Dáme to do mikrovlnky a máme z toho dobrý sendvič. Ochutné je to dobrý. Nejspíš. Stejně to mám lepší. S čím začít? Vypadá to fakt dobře. A jak to chutná? Vůně dokonalá. A chuť taky, to se mi líbí. A co je tohle? Jak se to jí? Zkusím to takhle. To je něco opravdu divného. To je syrový. No dobrá, chutnám to. Chutná to ještě divněji, než to vypadá. Syrové vejce, hnus. A tohle vypadá lahodně. Chci to ochutnat. Vejce v toastu. Jo, je to úžasný, to je tak dobrý. Tohle jídlo vyhrává. Cože, vyhrála jsem? To je překvápko. To teda jo, to teda.